Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 8, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Jula maluje nula zajíců a 8 bažantů. Na co bych se mohl zeptat? Kolik zvířat maluje Jula? Jdeme na to. Znázornění Nula zajíců, žádný zajíc, žádné prázdné kolečko. Osm bažantů, osm plných koleček. Takže podle znázornění příklad 0. A osm. Rovná se 8. Takže odpovím. Jula maluje osm zvířat, druhý řádek. Ela maluje jednoho zajíce. A sedm bažantů. Kolik zvířat maluje Ela? Znázornění. Jeden zajíc, jedno prázdné kolečko, sedm bažantů, sedm plných koleček. Příklad. Jedna a sedm, nebo jedna plus sedm, rovná se dohromady osm. Ela maluje osm zvířat. Třetí řádek. Ola. Maluje dva zajíce a šest bažantů. Znáření: dva zajíci, dvě prázdná kolečka, šest bažantů, šest plných koleček. Příklad: 2 plus 6 rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, také 8. Takže i Ola maluje 8 zvířat. Pepa, Maluje tři zajíce a pět bažantů. Ihned hned příklad. Tři a pět rovná se osm. Pepa maluje osm zvířat. Tohle už byste mohli zvládnout sami. Čtěte, prohlédněte si znázornění, podle znázornění příklad a vypočítejte. Dejte se do práce.